Tak to dnes byla v Praze v kavárně Alfa ve 3 hodiny odpoledne zahájena první mléčná diskotéka. Organizátory, kterými jsou zaměstnanci Alfy, inspiroval fakt, že letošní rok byl vyhlášen rokem mléka. A protože jsou toho názoru, že zajímavých akcí není nikdy dost, přišli s nápadem věnovat 4 nedělní odpoledne v červnu bílé diskotéce. Nápad byl tedy na světě, podařilo se zorganizovat mimořádnou dodávku mléčných výrobků a pak už se jen čekalo, jaký zájem o novinku budou mít mladí tancechtiví návštěvníci. Pakliže tyto 4 skokéky budou mít dobrý ohlas, tak budeme uvažovat o tom, že by od září jsme se k ním vrátili opět a pak už je dělali třeba na stálo.